Ahoj všichni a vítejte u dalšího portfolio update. V tomto videu se podíváme na to, jakou akcii jsem nakupoval a nakoupil jsem ji ze bezmála 300 000 korun. Velmi rychle se také podíváme na nějaké zprávy z Číny a na závěr se podívám na to, co si myslím, že je největší riziko pro momentální valuace akcí a celkově pro akciový trh. Takže pojďme na to. Začneme rovnou v Číně, když už by si člověk myslel, že se ty věci nemůžou žádným způsobem zhoršit, tak vlastně se ukazuje, že pořád to může být hůř. A to přesně si myslím, že nastává v Číně, kdy vlastně například akcie Alibaby už spadly o více než 55% a samozřejmě podobně na tom jsou další firmy. Už se nejedná momentálně jen o ty regulace, které samozřejmě dopadají především na ten technologický sektor. Ale vlastně nedávno, už je to tedy poměrně starší zpráva a vím, že už někteří youtubeři se o tom bavili, takže to nebudu rozebírat nějak dopodrobna, ale v podstatě šlo o to, že firma Evergrande nezaplatila investorům za jejich dluhopisy. Je to firma, která má strašně moc dluhu a s největší pravděpodobností zkrachuje. Tady je zajímavé, dle mého názoru, vlastně ten postoj, který k tomu zaujala čínská komunistická strana. A vlastně ten kontrast mezi tím jejich postojem a tou třeba americkým způsobem řešení těchto problémů, kdy v Americe většinou, když něco takového nastane, tak ty firmy dostanou bailout, to znamená, ten stát jim pomůže. V Číně vlastně čínská komunistická strana zatím to vypadá, že vlastně říká prostě ne, ať si ta firma zkrachuje, a spíše jakoby zaúkolovala ty úřady, aby zabránili tomu, aby to mělo ten domino efekt na tu celou čínskou ekonomiku, protože se přece jenom jedná o obrovskou firmu, která zaměstnává obrovské množství lidí, a když ona zkrachuje, tak samozřejmě to bude mít dopad i na tu celkovou ekonomiku a je tam tedy jako spousta dalších věcí, co je nejistých, a samozřejmě tím pádem to má dopad na všechny akce, co jsou z Číny. Já osobně držím tu pozici v Alibabě, nic nepřikupuji, nic neprodávám, takže všeobecně ty čínské akcie držím tak, jak jsou. Pojďme se podívat na nákup, který jsem provedl. Jedná se o ETF, které se nazývá NUSI, neboli to je ten ticker symbol, a je obchodované v Americe. Takže vlastně jsem to musel kupovat přes FIO brokera. A vlastně jedná se o ETF, které se snaží kopírovat nebo vlastní ty akce, které se nachází v Nasdaq indexu, Nasdaq 100. To znamená ten tech heavy index, neboli ty technologické společnosti, které se obchodují na Nasdaq burze. A vlastně toto ETF je lehce odlišné od většiny těch ostatních ETF a souvisí to poměrně dost s tím mým posledním videem, kde jsem zmiňoval opce a jak fungují. Tak vlastně toto ETF funguje tak, že vlastně prodává call opce a vlastně nakupuje put opce na Nasdaq 100 česky. A vlastně díky tomu, že ono vypisuje ty call opce, tak vlastně ono generuje ten příjem. Jinými slovy, bere si to premium, o kterém jsem se bavil už v tom předchozím videu. Silně doporučuji, jestli teďka nechápete, o čem mluvím, abyste se na to video podívali. Myslím si, že to bude dávat najednou mnohem větší smysl, co teďka říkám. Ale vlastně oni sbírají to prémium z těch vypisovaných opcí a to prémium následně to ETF vyplácí jako dividenda. Navíc oni vlastní put opce, jiným slovy, oni vlastní ty opce, ve kterých jakoby sázní na to, že ty věci, co vlastní, jinými slovy ty akcie, půjdou dolů. Tím pádem, když nastane nějaký pád na trhu, tak oni mohou využít tyto put opce a tím pádem jsou chráněny před tím propadem. Jinými slovy, když v praxi to funguje tak, že když propadne trh třeba o 30%, tak toto ETF nepropadne o víc než třeba 10%. V podstatě je to limitované jak nahoru, tak i dolů a za ten měsíc by se to nemělo pohnout o více než 10% ani nahoru, ani dolů. Můžeme se tedy například podívat na porovnání se S&P 500 a bohužel tady samozřejmě nemáme velkou historii. Tento ETF je relativně nové, takže bohužel ta historie tady není až tak dlouhá. Ale vlastně, když se podíváme na tu koronavirovou krizi v roce 2020, kdy vlastně S&P 500 spadlo o nějakých 33%, jestli se pamatuju dobře z hlavy, tak vlastně to NUSI se propadlo pouze o nějakých 6%, což je samozřejmě v tom poměru jako velmi dobré. Následně samozřejmě platí i to, co jsem zmiňoval, když to jde nahoru, tak to jde samozřejmě také mnohem méně nahoru. Tím pádem vlastně
to si začalo underperformovat S&P, jakmile to S&P šlo více a více nahoru. Když se podíváme na tu dividendu, kterou ta společnost platí, tak vlastně vyplácí tu dividendu měsíčně, což se mi poměrně líbí. To znamená, každý měsíc já dostávám platbu od nich. A ta dividenda se většinou pohybuje někde okolo těch 180 centů. Jo, plus, minus, občas je to víc, občas je to míň. Já když jsem vzal těch 182 centů, které byly v tom posledním měsíci, a vynásobil jsem to 12 a následně vydělil tou momentální cenou akcie, tak jsem zjistil, že vlastně ta momentální pravděpodobná dividenda je někde okolo 8%. Což je velmi solidní, když to budu brát, že vlastně tohle ETF je poměrně dobře chráněno směrem dolů. To znamená, když nastane nějaký velký propad na trhu, tak vlastně to ETF se tolik nepropadne. A na druhou stranu já pořád dostávám měsíčně ty platby a je to nějakých za ten rok okolo 8% dividendy, což je dle mého názoru super. A ty peníze jsem tam vložil proto, protože mám vlastně na účtu, nebo měl jsem spíše, vlastně peníze, které jsem byl jakoby ochoten někam zainvestovat, ale neviděl jsem nic zajímavého. A vlastně přijde mi mnohem lepší, když budu sbírat nějakou 8% roční dividendu, zatímco budu hledat, kam bych ty peníze vložil, než abych měl prostě jenom cash na účtu a vlastně, který mi nic nedělá, jo, v podstatě. Ta hotovost může být super, když nastane nějaký propad na trhu a máte právě tu hotovost, se kterou můžete nakoupit ty super společnosti, které třeba můžou spadnout o 30% nebo 50%. Tak vlastně ano, v tom případě je také super, ale když já ty peníze vložím do nějakého toho ETF, tak já vlastně, když nastane nějaký ten velký propad, jak jsme se dívali s tím koronavirem, tak to ETF nepropadne tolik, takže já pořád budu mít jakoby tu hotovost, neboli ty peníze. Jo? Nestratím tolik a budu moct pořád v té situaci vzít ty peníze a přemístit je do nějakých akcí, které mě přijdou zajímavé. A v mezičase já můžu sbírat těch 8% dividendu za rok a vlastně je to mnohem lepší, než abych měl ty peníze na účtu a žrala mě inflace. Pojďme se teď podívat na věc, o které si myslím, že je to největší hrozba pro ten momentální akciový trh. Pravděpodobně jste zaznamenali, že Česká národní banka zvýšila úrokové sazby o 0,75%, kde bylo očekávání, že zvýší pouze o 0,5%. Takže vlastně je tam překvapení, ale není to zas až tak extrémní. A vlastně zas na druhou stranu jedná se pořád o největší zvýšení v poslední době a samozřejmě ty důvody já osobně chápu, když se podíváme na ty inflační čísla. Ale na druhou stranu můžeme se dále podívat třeba na státy jako Amerika, kde vlastně ty inflační čísla jsou ještě vyšší a Fed stále drží úrokové sazby na nule. Takže vlastně to jsou zajímavé dva přístupy České národní banky a Fedu, kde vlastně jsou tam odlišné přístupy a uvidíme pouze v budoucnu, který se vyplatí, no, který bude lepší. Osobně, když jsem se vlastně v neděli díval na otázky Václava Moravce, tak tam byl guvernér České národní banky a zmiňoval, že ty úrokové sazby můžou do konce roku se dostat klidně na nějaké 2 až 2,5%, což je poměrně vyšší číslo. Rozhodně, když to vezmeme v porovnání s tou, řekněme, desetiletou historií, kde opravdu dlouhou dobu byly ty úrokové sazby na nule. A je to velký rozdíl například oproti Americe, kde mi přijde, že vlastně ten Fed se snaží dělat úplně všechno pro to, aby mohl udržet ty úrokové sazby na nule. Následně v těch otázkách Václava Moravce zaznělo je to, že si pan guvernér myslí, že i ty další velké světové ekonomiky budou nuceny zvyšovat ty úrokové sazby v budoucnu. Takže to už jsou samozřejmě predikce. Já osobně vůbec netuším, co se stane a ani bych si to nedovolil odhadovat, především věci ohledně úrokových sazeb. Zde vám jen opravdu ukážu, že ty americké úrokové sazby jsou stále na nule, neboli ta dolní hranice je na nule. A myslím si, že to bude zajímavé sledovat a myslím si, že právě tyto úrokové sazby jsou největší hrozba pro akciový trh.
ty valuace akcie, když se podíváme na valuace akciového trhu, tak jsou dle mého názoru poměrně vysoké. A kdyby se zvýšily úrokové sazby, bude to znamenat zvýšení úroku na dluhopisech, to bude znamenat odliv peněz z akcí do dluhopisů. A s největší pravděpodobností tedy nastane i nějaký propad na akciovém trhu. Osobně bych toto považoval za jako velmi dobrou příležitost pro právě nákup akcí, protože když budu vlastní nějakou kvalitní společnost, tak je mi úplně jedno, jaké jsou úrokové sazby. Když to bude prostě kvalitní biznis, tak se nemám čeho bát. A bude tedy jako velmi zajímavé pro mě sledovat tato čísla. Pokud nastane zvýšení úrokových sazeb, určitě vás budu o tom informovat v nějakém videu. A myslím si, že prostě tohle je momentálně největší hrozba pro ty valuace společností na akciovém trhu. A všeobecně těch hrozeb je samozřejmě mnohem víc, ať už vlastně Čína versus USA, což může způsobit také jako velké problémy a tak dále, opravdu je toho mnohem víc, ale v podstatě drtivá většina těchto věcí jsou věci, které nedokážeme ovlivnit a vlastně nedokážeme ani nějakým způsobem predikovat dle mého názoru, ale podle mě na nějaké konzistentní bázi opravdu úrokové sazby s velkou přesností predikovat úplně nejde. Sami to vidíte například na tom příkladu teďka v Česku, že analytici očekávali 0,5%, nastalo 0,75%. Takže to je pro dnešní video úplně vše. Na závěr bych chtěl ještě říct, že dělám výzkum pár nových společností a uvažuji o tom, že bych udělal i nějaké obchody na eToru. Nicméně nemusíte vkládat žádné prostředky. Bude se jednat pouze o nějaký prodej a nákup nových akcí již s tím portfoliem, které tam je. A je možné, že budu nakupovat ještě na jiných brokerech, ale o tom se dozvíte více v příštím videu. Díky, že jste se dodívali až do konce a uvidíme se příště.